Verča to umí. A jede. Akordy. Raz, dva, tři. Cikánský děčko. Já se to naučím, ale zase ne. Cikánský Koupíme si kytaru. Já máme. Já mám klávesy, jo, ty mám. Cikánské děčko. To je zatancuj čardáš. Terezo. Trollface. Terezo, kde jsi byla? Když jsem tě všude hledal. Kurvo, je Tak krávo. tam, že jsi zdechla do rána. Co sneš vedu? Hej, dělej. Ty mají tady bubliny třeba. To já jsem druhý odvezvala. Ne, zahraj ne. Na co Dělej, ona to umí ticho. Tam bojovný, vole. Jdem najít bubliny nebo něco. Bubny tu nebudou. A co tady bude?